jmenuji se David Lavička. V Afghánistánu v roce 2014 jsem sloužil na pozici vedoucího praporčíka roty v hodnosti nadotmistra. Byla to moje v pořadí pátá mise. Účastnil jsem se mise TVH v Makedonii, dvakrát jsem se účastnil mise v Kosovu a dvakrát v Afghánistánu 2009 a 2014. Reální ohrožení jsme cítili samozřejmě ty ostřely nebo to ostřelování těma raketama bylo dost častý. Nicméně na všechno tak nějak byl člověk psychicky připravený. S tím jsme v podstatě do toho šli, že se to stát může a nebyla to naše první mise, zažili jsme to už dřív. Pětice padlých kamarádů. Co o nich říct samozřejmě. Dva z nich jsem moc neznal, s nima jsem se seznámil krátce v podstatě před přípravou do mise. Na druhou stranu zbylí tři byli pro mě velice dobří přátelé. S Ivošem Kusákem, jsme sloužili jako vojáci základní služby spolu. Spolu jsme to podepsali a šli jsme spolu sloužit do Chrudimi. Lesy, to byl můj vzor. To byl kluk, od kterého já jsem se jako 19-letý výsadkář učil. A David Beneš, s tím jsem se setkal po mým přestupu s Chrudimi do Žatce a byli jsme spolu na jednoce, takže znali jsme se velice dobře a byli jsme velcí přátelé. V ten osudný den kluci plnili naprosto běžnou činnost, běžnou patrolu, který jsme dělali x týdně. Drželi se na mé standardních postupů, který jsme měli nacvičený. Nebyla tam žádná zvláštnost. Moje místo v tu chvíli bylo v sestavě jiný čety. Byl jsem tenkrát v sestavě čety Echo a plnili jsme úkol vzdušnou čarou asi 2 km od místa incidentu. O té situaci, že se kluci stali terčem nepřátelského útoku, jsem se dozvěděl samozřejmě po vysílačce okamžitě a samozřejmě cestou dalších informací od operačního střediska. Bezprostředně po tom nešťastném útoku my jsme samozřejmě s četou Echo plnili dál úkol, tam neexistovalo, aby jsme se sebrali a začali řešit něco jiného. Že? Tam pořád jsme podléhali velení operace a my jsme teda pokračovali v plnění úkolu. Po návratu na základnu, tak jsme zase samozřejmě začali řešit to, co bylo potřeba. Bylo potřeba informovat rodiny, nicméně to už bylo cestou generálního štábu. Já osobně, jako beroucí praporčík, jsem řešil věci na základně, co v podstatě slavnostní nástup, kapli jo, na poslední rozloučení a podobné věci. V rámci roty jsme to samozřejmě moc nadělat nemohli. Jo. Tam dostali jsme dva dny volna od velení, tak aby jsme se připravili na rozloučení s našimi kamarádama. Pětu jsme pochopitelně drželi jako rota. Byli to jedni z nás, jo. Takže to je v podstatě rodina. Nemůžu úplně posoudit, jak moc se změnilo pohled na svět pro naše rodiny doma. Nicméně pro nás na místě určitě jsme to vnímali, samozřejmě to nebezpečí bylo zase o trochu reálnější a vnímali jsme ho i tak. Nicméně byli jsme vojáci a byli jsme tam o to, aby jsme plnili svůj úkol. Takže nebyl tam úplně čas nad tím přemýšlet. Ten úkol běžel dál, teď nás samozřejmě bylo míň, ale práce zůstala stejná, takže potřebovali jsme celou rotu rozběhnout v nějakém režimu, aby ta práce, od které jsme tam byli, se nezastavila. Bohužel se nám nevyhly ani další útoky, které teda nebyly až tak vážný, ale byly. Přece jenom byl to Afghánistán a to k tomu patřilo. S odstupem 10 let se nedá říct, že bych to viděl úplně jinak. Některé situace jsou, jako kdyby to bylo včera. Pietní akty, různý výročí,
když se to se dělo během roku a všude se setkáváme se s bývalýma kolegama. Vzpomínáme samozřejmě i na naše kamarády, kteří už s náma na tom výročí by nemůžou. Já si myslím, že vznik Vojenského fondu Solidarity je jedna z nejlepších věcí v poslední době, které se mohly udát. Už z toho důvodu, že nepamatuju si, že by někdy někdo veteránům pomohl v naší zemi. Bohužel máme i ty smutné zkušenosti, že ta pomoc nepřišla včas a ty veteráni prostě se nevyrovnali s tou situací a minimálně o jednom vím, že i zemřel. Myslím, že některý lidi nedokážou přejít z té služby do toho civilního života. Je to prostě pro něco nového a ne každý se s tím dokáže vyrovnat hladce. V podstatě, když to vemu na sebe, tak já jsem asi do civilu neodešel. Já jsem odešel z armády, ale přestoupil jsem k hasičskému záchrannému sboru, takže já jsem v uniformě pořád. Ta situace na té rotě nebo na té směně u těch hasičů, tak jsem pořád mezi kamarádama a v podstatě tím, že mám modrou uniformu místo zelený, to je asi největší rozdíl. Já jsem se s tou situací vyrovnal tak, že jsem byl mezi kamarádama, byl jsem mezi svýma a mě to pomohlo. Já jsem to v sobě nedusil, mluvili jsme o tom, mluvíme o tom do dneška. A to je asi ta věc, která mě pomohla, ale jak jsem řekl, každý jsme z jiného těsta, ne každý to dokáže odbourat sám. Někdo je zakřiknutý a tu pomoc bude potřebovat a jsem rád, že tady ten fond Solidarity je. S ostatníma vojákama se potkáváme na pětních aktech. Jo? Někteří jsou v civilu, někteří jsou ještě ve službě. Někdy se potkáváme i s rodinama padlých. Máme k sobě samozřejmě blíž.